Stačilo mi 2 gramy. AB, spin that bitch. Stačilo mi 2 gramy, 2 gramy do hlavy, popravit, zastavit, vole nejníž. Víš své rány, zapiju mlíkem, dám do něj 3 ložnice, co? Vítej v píče, ke které nemám klíče. Dám hero, dám piko, staču zadávat pero. Píšu, došlo mi pero, chci zastavit matku svou síť, popravit, porazit, zastavit tramvaj a serum, napít a dát, co? 2 gramy